Čau, to je Cilop a já vás vítám u mého druhého kanálu The Cilop 2. Ale Cilope, proč teda říkala, ještě vás 20 odběrů? No, to je sice pravda, ale pojďme se radši říct, co na tom kanálu tady vůbec můžete najít. Tak najdete nějak behind the scenes nějakých filmů nebo minifilmů, cestuje z miniher nebo obecně řečeno z PvP. No a možná, teda ne moc často, ale videa s ostatními youtubery, tím myslím jako ten, co jsou úplně slavný, prostě nějaký takový ty kolem 100 odběrů, anebo 50, prostě tak nějak. A poslední užitečná věc pro vás, co používáte většinou mobil na YouTube, je, že všechny tyto videa budou ve HDčku, takže 720p, takže vy na mobilu nemusíte být smutní, že máte nějakou nevýhodu, protože všechny videa budou 720p, samozřejmě i s tímto. Tak se mějte a neváhejte hodit odběr, abyste získávali různé videa, jak jsem tady říkal, behind the scenes, PvP, anebo videa s ostatními youtubery. To je ode mě všechno, mějte se a zatím ahoj na kanále.